Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Krásné pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek po 17. hodině a já vás vítám u pořadu Hovory pod lampou ze studia Kladno. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin. Krásné zamračené odpoledne. Pořadem vás provází Soňa Zikmundová a naším hostem je naše spolupracovnice Monika Piloni. Tentokrát je skutečně studio Itálie z Itálie. Takže Moniko, já tě tady vítám. Já děkuji za pěkné přivítání a zdravím všechny posluchače i vás ve studiu. Děkujeme a napodobně. Jinak nic moc počasí tady u nás. Jak to vypadá v Itálii? To, co jsem se mohla dočíst, bylo docela tristní, takže to je moje první otázka v dnešním pořadu. Moniko, neutopila jsi se tam? Díky tomu, že tě slyším, tedy ne, ale jak to tam vypadá? Takže já naštěstí z mého hlediska, z osobního, teda tam, kde jsem, tak naštěstí nic nehrozí. Sice teda počasí, co se týče teda větru a deště, prudkého deště, jako taková Sodoma Gomora, to vypadalo teďko několik dní, ale jako momentálně ten vítr byl tak silný, že se stal zázrak a dnes odpoledne ty mraky na chvilku zmizely, teď tady vidím přes okno červánky a chvilku dokonce svítilo sluníčko, no uvidíme, jak teda dlouho to vydrží, nicméně opravdu ta situace, co se týče špatného počasí v Itálii, tak ta je celkem drastická, protože samozřejmě pršelo opravdu intenzivně a ten vítr, ten k tomu samozřejmě nepomáhal, takže v mnoha místech v Itálii jsou ty situace opravdu, je tam i to nebezpečí, je tam i spousta vody a nebo právě tím větrem třeba různá poškození. Nejvíce se jedná tedy o Toskánsko a o Veneto, ale jsou tam samozřejmě i zmínky i o Ligurii, takže jako opravdu to není žádná sranda, jsou tady někteří, teda několik, je tady několik obětí na životě, někdo, teď zrovna našli jednu z těch osob, která se nemohla najít, tak našli tu jednu paní mrtvou, bohužel 65-letou paní, a ta byla teda v oblasti Pistoja, nezvěstná v Toskánsku, tak bohužel ji nenašli při životě a například další z nejnovějších zpráv je, že třeba našli zrovna i, nebo že u Janova právě v té Ligurii
Tam byly vážně zranění tři osoby a hejtman pomýšlí o tom, že teda vyhlásí ten jiný stav vlastně, co se týče tu emergenci a jako nejvíc se teda dozvídáme opravdu z toho Toskánska, z toho Veneta. Bylo zavřeno samozřejmě spousta škol v těch oblastech, které jsou při v těch různých oblastech, které jsou teda nejvíce postiženy při některých těch vodních tocích a tak dále. A je to opravdu špatný, protože je spousta lidí bez domova vlastně tím pádem a například tady jsem teď četla asi bude to tak, já nevím, 3/4 hodiny, že právě v Toskánsku je asi 20 500 uživatelů bez elektřiny. To se samozřejmě stává, že jo, při těchto problémech a je zákaz třeba ve Florenci, zákaz vůbec chození do parků a vlastně do míst, kde jsou stromy, parky, zahrady, protože jsou tam vlastně nápory, větrné nápory, vysoké intenzity, takže tam udělali takovou vyhlášku, která platí až do zítra do rána a pak samozřejmě uvidí, jestli se to obnoví, anebo jestli třeba ta vyhláška skončí. Mm-hmm. Takže tuto chvíli ta Itálie se opravdu potýká s tímto velkým problémem. Mm-hmm. Já jsem se také dočetla, že se vyčlenilo 5 milionů pro Toskánsko právě pro obnovu, že Meloni vyjádřila soustras s obětmi tady té situace a že se vyhlásil výjimečný stav právě pro Toskánsko, dokonce, že se tam mluví o stavu národní nouze pro Toskánsko. Určitě. Takže je to opravdu vážná situace. Myslela jsem, že už se skončila. Ano, hlavně, co jsem teda se na to dívala, tak hlavně v oblasti okolo Florencie a Prato, tak tam opravdu, teda tam je to dost zdevastované a ona vlastně začala úplně nejdřív tento problém začal třeba i v Trentu, jo, okolo Trenta a tam, protože vlastně, že jo, odtamtud, co se týče řeky Adige, která vlastně jde potom na Veronu, že jo, takže tam to sledují, že jo, tam se tam to stoupá různě. Takže říkám, dnes vlastně třeba v té Veroně právě ta řeka Adige dosáhla maximální výšky a opravdu jako bylo to horší, momentálně se to nějakým způsobem stabilizovává a právě v Trentu tam to bylo takhle špatný, vlastně dá se říct, už před těma dvouma dněma, teď se to jakoby posouvá, jo, takže co vím, tak tam v horách tam už si maličko jakoby oddychli, ano. Nicméně ty zprávy chodí každých, já nevím, 1/4 hodinky, něco se někde, může někde rupnout nějaká prostě tam je opravdu velký cokoliv, nebezpečí. Jo, cokoliv, takže říkám u té Pízy, že jo, to je to samý, tam je řeka Arno, že jo, která se vlastně potom de facto vlévá do moře, takže tam je taky problém, všude se jakoby kontrolují ty toky a jako je to strašné, bohužel ty lidi, teda to samozřejmě lidský život, ten má největší cenu, že jo, ale jako samozřejmě těch materiálních škod, ty jsou často nevyčíslitelné, nicméně
co si budeme povídat, zavírají se v centru Itálie až po sever různé silnice, no takže to je Benátsko, Lombardie, Ligurie, Toskánsko, Emilia-Romagna, že tam jsou různý, no, úseky, které se zavírají a ta situace se může měnit opravdu během chvilky. Jasně. Moniko, já jenom teď možná zažertuji, protože Itálie měla deficit vody, tak doufám, že teď už ho nemá, ale a teď vážně, právě v těch severních částech, třeba Toskánsko a podobně, tam hrozí sesuvy půdy, když delší dobu prší ty laviny, kamenné laviny a půdy, to je jako je poměrně, ne říkám častý, ale stává se to tam a toto nebezpečí právě při takovémhle velkém podmáčení hrozí. Takže pakliže se to trošku uklidnilo a zlepšilo, jak si i řekla, sluníčko vysvětlo, tak doufejme, že to nejhorší je zažehnáno a že už takovéhle hrozné děsivé zprávy o tom, že tam umírají lidé kvůli povodním, takže už je to teda za námi a snad už bude dobře, vše se obnoví. Finance na to jsou vyčleněné, tak držíme palce, aby se to neopakovalo. Jinak to špatné počasí nebylo jenom v Itálii, bylo i v Anglii, ve Velké Británii a táhlo se to i přes Německo. Tak já musím říct, že jsem měla obavy, protože i tady byly prognózy, že bude silný vítr. Nám se to tady, teda to je okolí Kladenska, tak se nám to vyhlo. A zaplať pámu za to. Nicméně ochladilo se, prší, což teda také doufám, že ten deficit vody v půdě, že se to vyrovná. Ono to tak je, v létě bylo sucho a vždycky, když se podíváš, tak se počítají průměry a musí se to srovnat. Ta příroda si to srovnává, jo, takže se dostaneme do nějakého průměru. A to bude jedině dobře, protože vody je potřeba. Já vidím, že zítra ještě jako docela dost má pršet na některých místech v Lombardii. Vidím, že tam jako ten déšť ještě bude, no tak, ale je to takový, jako že i tady teďkom pršelo nepřetržitě vlastně dva dny a teď je na chvilku klid a takže uvidíme, no. Co to přinese, ale problém, ten si správně naznačila, je to, že ty sesuvy půdy, to se často stává, že jo, i nad Janovem vlastně v té Ligurii, tam to bývá teda opravdu také drastické, když to tam začne se sunout, takže těch lokalit, který mají jako tento problém, těch ten v Itálii je opravdu hodně. A tak doufejme teda, že se to nějakým způsobem vyřeší. Nicméně já ještě teda doplním k tomu, jak ty jsi zažertovala. Ano, totiž ty jsi to zažertovala správně. My tady v Itálii totiž slyšíme jeden týden, jak je strašný sucho a druhý týden, jak někde se vylévá řeka. Na to za tři dny opět je nějaká relace nějakých zelených, jaké je strašné sucho a jak musíme tamhle něco udělat vlastně pro planetu. Načež se nám tamhle přilepějí na silnici nějaký ti ekoteroristi, jak my jim říkáme. A k tomu bych právě řekla jednu docela pozitivní věc, že Lega vlastně dala návrh na zákon, jak potrestat tyhle ty lidi, kteří se nám tam prostě lepějí a válejí po silnicích a bránějí lidem, aby se dostali do práce a tak dále, tak je tam návrh právě na to, aby jako šlo, tam byla i vazba, jo, vyloženě. Jo, okamžitě, kdo bude nachytán, přilepený na silnici, tak tam se bude prostě zabývat s tím už jakoby i soud a budou potrestáni. Tam mnohem, a budou potrestáni, budou tam mnohem teda opravdu silnější ty zákony, když to tak řeknu, nebo ty tresty
což je samozřejmě dobře, protože toto není v žádném případě řešení, že jo? Tam určitě jsou zase manipulace ideologický a teď víme všichni, že ty lidi, kteří se tam válejí, to taky zadarmo nedělají, že jo? Za nima jsou organizace, které toto všechno podporují, takže jako by se mohl nějakým způsobem, doufejme, že to teda projde a pravděpodobnost, jako že to projde, tady je, když je ta středopravicová vláda, takže tohle to by bylo velice dobré, teda aspoň řeknu něco pozitivního. Já myslím, že už to prošlo v Belgii, ještě v jednom státě v Evropě. Ano. Prošlo tento zákon, kdy teda se budou těto zelení teroristicko-aktivisté, že se budou trestat a já bych jim osobně dala veřejně prospěšné práce, aby si to pěkně odmakali. Jo, určitě. Aby se jim nekrátili žíly, když se dějí přilepení někde na komunikaci. Mohli by třeba pomáhat třeba invalidním důchodcům, to by tam bylo docela dobrý. No, práce by se našlo. Práce je dost, jenom ji najít správně. Ano, co se týče nějakých sociálně prospěšných prací, tak to už tady nějakým způsobem funguje, někde se to daří jakoby aplikovat. Nicméně viděla jsem, ještě jsem si všimla jedné věci, jak jsme se o tom nedávno bavili, jak spousta lidí vlastně má strach nějakým způsobem zakročit, jak už jsme říkali, ano, proti vlastně těm migrantům, ale taky proti vlastně těm, to, že se potom dostávají vlastně do té situace, kdy jsou oni souzeni a ti flákači, parazitující flákači přilepení k betonu, ty jako ty ne, jo. Takže jsem viděla tady, že něco se asi pohnulo, ty lidi už toho mají celkem dost, takže už jsem viděla v několika případech i videa, kdy ty lidi kolem jdoucí a tak dále prostě fakt jako tahali za ty baťohy prostě násilím jakoby ven a teď z té ulice, z té vozovky začali sami jakoby to už řešit, což je samozřejmě dobře, protože tito parazité ekologičtí, tak ty vlastně se hrají na to, že jsou jakoby nedotknutelní. Přesně tak, jako to mají ty nelegální migranti tady, že jo. Ano, ano. Takže jako vypadá to, že teda ty lidi už toho fakt mají opravdu dost a tak jako viděla jsem, jak tamhle tahají dokonce i Matteo Salvini, myslím, že jedno video právě tohoto typu dal na svůj facebookový profil, jak tam kvičej prostě, mě to bolí, že jo, jako tohle, jako jo, takovýhle, no, ne, tak když je tam to, no a samozřejmě se k tomu vyjádřil, že jedině dobře, že prostě tyhle ty lidi jako, že to se nedá, že to neúnosný prostě, aby se bránilo jako slušným lidem se dostavit na pracoviště včas a vůbec jinam tam, kam potřebují. Jasně. Takže tohle Moniko, to je, kdo prostě to je o sebepoškozování, jo, a tak to už je prostě tady psychická úchylka a záměrné vytváření chaosu. A pakliže bude legislativa na to, jak tady zasáhnout, tak je to jedině dobře a ono, čeho je moc, toho je příliš a každá akce vyvolává reakci. Tak ta reakce, pak, pokud bude taková, že budou potrestáni, tak myslím, že žádný normální člověk, zvláště když pospíchá do práce, nebo jsem viděla i, že nechtěli pustit sanitku, ano. Tak takovéhle zoufalství prostě tady se přece nemůže podporovat. Ty musí narazit. Případě. Je to otázka času. A přesně, jak jsem tak říkala, už i v jiných státech tímto způsobem jako je potlačují, jo, mají smůlu. A právě oni vytváří ten chaos toho zeleného, ten toho Green Dealu, znejisťování lidí a to je velice nebezpečné. To je jenom pokračování toho, co vidíme kolem sebe, co se děje, jaký nesmysly, že jo? Ty nesmysly tady převažují nad jak bych to řekla, zdravým uvažováním, nad logikou, nad vědeckými poznatky a dalo by se o tom mluvit mnohem díl. A oni jsou takovým jako vyvrcholením toho všeho, té drzosti, že si sednou a nepustí a blokují provoz. Ano, přesně tak. Tak, co s nima?
Ano, a dokonce jsem viděla na sociálních sítích například takový jejich vyložení, protože to jsou oni, kdo teda i nadávají, jsou lidi, kteří už toho mají opravdu dost, jak jsem řekla, že jo, i takového toho omílání prostě, to, jak jsem říkala předtím, nejdřív máme strašný sucho, za 3 dny se nám tamhle prostě podemílají nějaký stráně, hráze, ne, že jo, stráně. Za další týden máme tady, je tady nevídaný sucho za posledních, já nevím, kolik stovek let a takovýhle. Takže jsem viděla samozřejmě lidi, kteří i velice slušně, jen tak jako s narážkou například publikují i rodinné fotografie nebo fotografie z archivu některých deníků. Například poslední, co jsem viděla ze 70. let, právě tady kousek od nás Rovigo, a tam je takovej vyloženě, že jo, tam je pád, že jo, řeka pád, a taky tam most takovej klasický, přes který se přejíždí, a teď těch 70. letech tam byly fotografie, kdy prostě lidi stáli na rozpraskaném bahně dnu pádu, že jo, určitý části, a hned jako na to, potom tam je fotografie, kdy vlastně ta voda dosáhla až úplně toho železa toho mostu, a byla vlastně, to koryto bylo naprosto naplněný, přeplněný a tak dále, takže jako s takovejma těma jakoby narážkama, jakože že to nevypadá, že by to byl jako by úplně jako nejnovější průšvih jakoby tohoto, já nevím, těchto posledních dní nebo let, jo, jak nám říkají, že teď právě jako je tady ta změna klimatická a takový, že prostě tyhle ty věci se vždycky děly, že jo, samozřejmě. Jo, jsou tam určitý samozřejmě věci, které něco někde vyprovokovaly, že jo, jsou tam potom nějaký zásahy, víme všechno, že jo, že třeba byly chyby, kdy se prostě sekaly ty stromy podél vlastně těch řek, kdy bylo zpevněný třeba ty břehy a tak dále, tohle to všechno víme. Ale jako nedá se všechno tamhle, někdo vymyslí ideologii a nedá se to všechno prostě házet do toho kotlíku té zelené ideologie, se kterou prostě někdo vrtí, jakoby jak se mu zachce, a samozřejmě za všem hledejme peníze, že jo. Je to tak. Já ještě bych se vrátila k těm sesuvům půdy, protože já mám konkrétní případ, můj osobní, to bylo v roce 1975, je to už docela dost dlouho. Vracela jsem se tehdy s malou dcerkou do České republiky, jeli jsme vlakem a bylo toto údolí směr na Tarvisio. Náhle vlak zastavil v nějaké malé stanici, načež jsme nejeli dál, jo, tam vznikl takový chaos, a já teda s tím malým dítětem, který 3 lety ve vlaku a spousta bagáže, bylo to hodně nepříjemný, jo, takže jsem zjišťovala, co se děje, vidím, že lidé vystupují, a navíc se mi dcerka počúrala, jo, protože se zřejmě bála toho, nevěděla, co se děje, že jo, takže hodně nepříjemná situace, začala jsem velmi sprostě nadávat. Jo, a to mě zachránilo. A zachránilo mě to, protože šel kolem mladý řek, který byl ženatý s Češkou a právě jel někam do Berouna za ní, a slyšel, jak nadávám česky, takže se zastavil. A tady ten spasitel mě opravdu pomohl. Dopadlo to tak, že museli jsme přestoupit do autobusů, které nás převezly přes hranici, a ta půda, o které jsem mluvila, tam došlo k sesuvu kamení. Tehdy se tam budovala nová dálnice, ale tady ty šutry teda spadly na ten svršek železniční a zavalili to. No, takže my jsme to tam objížděli těma autobusama, přijeli jsme do Rakouska, přesedli jsme tedy na jiný vlak a nakonec jsme tedy dobře dojeli domů. Ale bylo to hodně nepříjemné, jako nevíte, co se děje. Prostě náhle spadlo to, vlak zase
zastavil, prostě doprava byla přerušená a velký komplikace. Tak takové jsou moje osobní zkušenosti s tím, když dojde k sesuvu půdy v Itálii, v horách. To jo, to už, je pravda. Tak asi. také se mi již stalo, když jsem jela na výlet do hor vlakem před několika lety, že jsme vystupovali, protože to bylo někde zavalený a jako pro mě to nebylo teda nic moc, já nerada jezdím, totiž když jsou ty klikatý uličky, jakoby jak autem, tak autobusem, že by to nedělá moc dobře, takže vždycky si říkám, ten vlak je tak nějak plus minus, jakoby že jede rovně, takže preferuji vždycky ten vlak, nicméně stane se to, důležitý je to, aby to nespadlo zrovna, když tam pod tím někdo je, nebo když tam pod tím něco jede, což se bohužel taky stává. Teďkon jsem viděla, vyskočila tady na mě novinka, bylo teda rozhodnuto v radě, že co se týče toho tý nouze, co se týče v Toskánsku, ano, tak byla vyhlášena na 12 měsíců a bylo to pro ty, je to pro okresy Florencie, Pisa, Pistoia, Livorno a Prato, jak už jsme tady říkali, tam to je opravdu hrozný akor, když se člověk podívá i na ty vidíte ty videa třeba, který dělají ty lidi z nějakých těch vyšších pater, jak se tam prostě pod váma valí ta voda a hrne před sebou ty auta a všechno, takže to opravdu to teda něco šíleného, ano. No, a to ještě, tohle je takové, jak bych to řekla, ano, vidíme to, dá se to nějak vyřešit, ale tehdy, když já jsem jela, tak vlastně v roce 63 došlo ke katastrofálnímu sesuvu, tehdy to bylo v severní Itálii, bylo to na stěnách kopce Monte Toc, a tam se rychlostí 110 km v hodině sesunulo do nádrže 270 milionů kubíků skalnaté půdy. Takže to byla tehdy obrovská katastrofa. Jo. A dokonce se říká, že to mělo vlnu, takovou, která měla sílu jako atomová bomba, jo, kdyby měla. Takže to bylo opravdu hrozné. Takže rok 63 potom ještě tam rezonoval pořád, že jo? Ano, ano. Já jsem osobně mluvila s paní a pánem, kteří úplně náhodou přežili teda jednu z těchto neštěstí, a protože se jim podařilo, vraceli se domů, že jo, v takovém tom, já nevím, jak bych to řekla, takovém tom vozidle, jako co používají, že ono to má jako 50, ten motor jako malá motorka, ale jako to jsou ty různý AP, že jo, a takový, kdy tyhle ty rolníci a zemědělci to používají, protože dozadu můžou naházet nějaký prostě věci, co potřebujou, tak ty se vraceli právě z nějakého výše položeného a na straně položeného místa, kde měli nějaký sad nebo co, a v půlce vlastně viděli, jak cítili, vyprávěla paní, že cítili úplně, jak se pod nima všechno jakoby hejbe, jo, cítili takový jakoby tlaky a hrozný randál a najednou viděli, jak se dolů z toho protějšího, vlastně z té protější stráně valí kameny a bláto s tou vodou smíchaný šíleným způsobem, takže stihli se otočit a zase vyjet na ten protější kopec nahoru a z toho kopce koukali, jak prostě mizí jejich vesnice, vlastně podnávali bahna, jo. Takže říkala prostě něco naprosto šíleného, ta bezmocnost, že ani nikomu nemohli pomoci, když tam viděli jako ze zhora, jako co se děje, a tak říkala, že tam jenom prostě seděli a plakali. No, protože tehdy tam přišlo o život 2000 lidí. Jo. Ano. Byla to ta přehrada Vajont, jmenovalo. Ve Vajontu, no. O tom je hodně
ano. Hodně, jako to se každým rokem, se to Vajont se každým vždycky rokem připomíná tohleto, teda tohleto vyloženě, jako co byl, tak to nebyl přímo Vajont, ale jako to už je jedno, protože ten, tak je to podobná, jo, ten výsledek je stejný, ale Vajont to bylo něco šíleného, takže tam to se připomíná každý rok a i knihy o tom jsou, jako opravdu to bylo na to Italové furt. Jakoby. Protože to postavili tu přehradu tehdy a byl tam nestabilní svah. Jo. Ano. No a pak došlo, k tomu se jsou právě... Tragédie. No, byla to tragédie a ano, napomohly tomu samozřejmě i teda ty povětrnostní podmínky a víc, byla tam velká souhra prostě těch okolností, které vedly potom k tomu šíle, k tomu protržení té hráze. Něco hroznýho. To je právě ono, jak jsem říkala, že ta situace se může měnit z minuty na minutu de facto, protože je to souhra různých okolností. Někde to může vydržet, někde prostě by to vydrželo, kdyby se nestala ještě nějaká další událost třeba, že jo. Takže je to opravdu síla té přírody, když to tak řekneme, těch vlivů, že jo, když potom už to teda jakoby žene jak voda, bláto, že jo, oheň, tak to... se s tím těžko něco dělá. Teď mě napadlo vlastně, že to akorát letos je 60 let, co se to stalo. Ano, 63. Přesně tak. Takže takovýhle katastrofický příhody už opustíme a já se zeptám na něco trošku pozitivního. Dočetla jsem se, že v Itálii se snížila nezaměstnanost, že se tam naopak se tam zvedla zaměstnanost, což je velmi pozitivní. Jestli něco k tomu můžeš, Moniko, říct? Tak já, když to vezmu teď v tuto chvíli z vlastních, jakoby, nebo z toho, co jsem já osobně teda se doslechla a přímo, co jsem mluvila s některýma lidma, tak se nějaké, jak bych to řekla, zvýšilo se každopádně taková ta jakoby zaměstnanost mladých jakoby na takový ty projekty tříměsíční. Ano. Jo, protože to jsou takový, že tam samozřejmě se platí méně daní a tak dále, takže se dělá nábor, ale hodně, jako v České republice s tím máme velmi velké zkušenosti a funguje už to dlouho, co si budeme povídat, jo. Taková ta jakási zkušební doba, kdy teda některé ty speciálně korporace to mají a třeba ty obchodní domy a takový ty kde prostě to střídají po těch 3 měsících, že jo, aby se nemuseli dělat nějaký ty dlouhodobý smlouvy a tak dále, tak to samý tady s tím, že samozřejmě těch možností teda aspoň těch 3měsíčních projektů a pak nějakých 6měsíčních, zase to daný jako na nějaký, co se týče kategorií, jo, protože tam jsou samozřejmě potom daný nějaké výhody, že jo, tak jako to, jako jo, to určitě. No, samozřejmě zvýšila se možnost speciálně teda práce takových, jakoby, jak bych to řekla, takových těch míst specializovaných, jo, jako je třeba metalurgie nebo takový ty jako vyloženě specialisty nějaké výroby. Jo, jasně. Technické záležitosti jsou to. Technické záležitosti, no. Já nevím, třeba opravář, já nevím, třeba nějakých speciálních strojů v nějakých těch továrnách a takovýchhle. Takže to bych řekla, že to jsem viděla mnohem více jako i nabídek, s tím, že ale jakoby, co se týče normální práce, jako víte, co vy vidíte, jako tady okolí, já jsem se taky potom nějak různě píděla, že jsem viděla třeba v různých obchodech, že jo, že tam je prostě přijmeme personál a takovýhle, jo, že to vidíte docela často,
ale potom, když se tam teda přihlásíte, protože tam musíte přinést jakoby životopis, že jo, zrovna jsme se tady o tom bavili, hlouček studentů tady, dneska odpoledne dokonce, tady na kafi, znám se právě s dcerou tými kamarádky, která mezi nima byla, jsme se tak nějak o tom bavili všichni. A takže vy rozdáte vlastně vše ty životopisy na tyhle ty různý místa a nakonec prostě vy jste vlastně věční kandidáti na to místo a potom samozřejmě se stane to, že se tam vlastně dostane někdo z nějaké té kooperativy, která vlastně si bere určitou část toho zisku. No a zase se to tam střídá právě po určitý době, není tam jakoby jistý nějaký ten kontrakt, nějaká ta smlouva, a aby vlastně ta kooperativa mohla vždycky z toho náboru taky něco mít, jo? Protože jestliže ona už potom jako vlastně ta firma si udělala vlastně nějaký tu smlouvu, že jo, pod nějakým tomu období, no tak už potom zase ta kooperativa z toho nic nemá, jo? Takže takový jako spíš prohnilej systém bych řekla ještě furt, i když se samozřejmě pracuje na tom, jako aby se to změnilo, nějakým způsobem, tak samozřejmě není to úplně jako hned a nevím, jak rychle by to vůbec prošlo, prostě to tady docela jakoby prolezlí tímto, ale jako specializovaný sektory, ano, tak je tady strašně velká nedostatek lékařů, tak jako všude dá se říct, že jo, takže některé ty služby jsou opravdu šílené. Ano. Jsou tady obrovské nedostatky, tak řekla bych, že se něco mění, ale není to úplně ještě ono. Hlavně nedali se realizovat takové ty projekty, které měla Lega, protože to jako trošku jakoby Meloniová skrouhla, jako nevím, no. Myslím si, že ještě je to běh na dlouhou trať. No v každém případě je to pozitivní zpráva, ano, když ano. Teda už o ní píše mainstream jako o důležité věci, tak je to jedině dobře, protože víme, jak to v Itálii se zaměstnaností je, takže fandím každému nově vytvořenému místu, které vlastně znamená zlepšení životní úrovně nějakého jako co se týče jako zaměstnanosti, tak bychom měli být na nějakých 61% u zaměstnavatelných lidí, což je maximum vlastně za poslední vůbec dobu, jo, jako takovou. Tak a když ještě něco dneska i žertovného, tak mám tady taky jednu zprávu z Itálie. Giorgia Meloni zavolali údajně nějací lidé, kteří se vydávali za africké vůdce. Ale pak se zjistilo, že to nebyli afričtí vůdci, ale že to byli takzvaní prankeři, kteří takhle žertovně zavolali už vícero představitelům různých států. Trudeauovi do Kanady také zavolali a vydávali se tam, myslím, za Zelenského. A dělají si takovýhle srandičky. Mimochodem zavolali třeba v roce 2020 v Praze primátorovi Hřibovi, a vydávali se za starostu Kyjeva Klička a nastínili téma maršála Kyjeva tehdy. Takže to byla taková docela věc, která prostě se stala. Takže takovéhle trapasy se stávají leckomu a teď se to stalo i Meloniové. A je z toho poprask, je z toho skandál. Jak to tam vnímáš ty, Moniko? No, tak tohleto se stalo přesně 18. září a vyšlo to až teda samozřejmě do médií se to dostalo v těchto dnech. Ano. A
jako musím říct, že jsme teda fakt jako zasmáli všichni, jo. Jasně. Fakt jsme se teda tomu zasmáli, ale na druhou stranu zase jako, když už se teda zasměješ, tak si říkáš, no tak jako to opravdu jako není zase úplně jako tak moc do smíchu, že se někdo takhle úplně jednoduše dostane jako přes tu... Jasně, není to košer. Přes tu ochranu, přes ten bezpečnostní systém, dá se ano, říct, ano. Že jo. Jo, to takže... je hrůza. No. Takže právě na základě toho vlastně odstoupil ten diplomatický jakoby radní nebo poradce Francesco Tolo, že jo, podal demisi. Nicméně ty jsi mluvila správně, ty jsou to ruští komici, jak už jsi řekla, tak ty zavolali už kde komu, že jo, Sanchezovi, Merkel, dokonce Merkelovi taky volali. A Lagarde, a tyhle ty všichni, jak jsi říkala. Jedná se o dva ruský komici. Oni mají jakoby takové své svá jména. Jeden je Vova. Vovan, a druhý je Lexus. Lexus, no. A Vovan to je Vladimír Kuzněcov a Lexus je vlastně Alexej Stoljarov, ne? No a ty se právě dostali přes ten italský diplomatický systém, že jo? A jako dělal ze sebe jako, že je vlastně africký vůdce. No. Prostě. Jo, takže no a teď podle toho, co jsem slyšela, jak probíral ten telefonát jeden advokát, docela jako bych řekla, velmi dobře uvažující, tak vlastně Meloniová začala mluvit o migrantech, že jo, ale ten údajný africký vůdce, jako nebo vůdce vlastně toho, té asociace, nebo toho, teď se nevymáčknu, nevím, která to byla. To uskupení, ne? Nebo... Ne, je to jakoby... je to jakoby africké prostě asociace, dejme tomu, jako celý, jako za Afriku vlastně, jak mluví, nebylo to jo? ANSA, nebo... Ne. Jo, teď se nevymáčím, ale já si to mezi tím přeložím, jo. Nicméně tu dál a on vlastně jakoby takovou tou angličtinou, která jako, jak říkal ten advokát, podle toho, co slyšel, to už to vím, předseda Komise Africké unie to byl, jo, jako předseda Komise Africké unie, tak. Teď jsem si to v té hlavě přeložila. No a on jako, ona mluvila teda o migrantech, no a on prostě furt jakoby brouzdal v tom hovoru jakoby na Ukrajinu a na problém jako na konflikt Ukrajina-Rusko a takovéhle věci, jo. Takže to bylo docela zajímavé, nicméně jako advokát správně jakoby, jak bych řekla, se docela zamyslel nad tím, jak je, že teda Meloniová nepoznala jako evidentně jako angličtinu, africkou angličtinu, protože kdykoliv slyšíte kohokoliv prostě z těchto jakoby z té Afriky mluvit angličtinu, oni prostě mluví jinak, jo? A hlavně úplně jiným tónem. To poznáte prostě, že mluví někdo z Afriky, jako když jinou řečí. Jasně, ten přízvuk tam, je tam znát. No, ten přízvuk, je, no a ten přízvuk, a tam byl vyloženě ruský přízvuk, jako v angličtině, jakoby právě jakoby rusky mluvícího člověka, takže jako tam to byla bylo stopa Kremlu. Zajímavý. Ano, jo, no tak samozřejmě někdo si říkal, no a co když to má prsty Putin a tohle. Jasně, no ale ještě, že pak se zase, no a pak se řeklo, no ale i kdyby jako v tom neměl, že jo, prsty, takže prostě
jako že to teda je jako hrozný, že teda kdyby on jako by chtěl, takže on se vlastně dostane, že jo, a co teprve, když by se tak do toho ne. dal nějaký špion, že jo, tohle to jsou přece jenom komici, ale stejně, že to mají jakoby vymakaný, že teda zřejmě volali přes nějaký, já nevím, nějaký jaký bariéry a takovýhle, no tak se tady potom takhle mluví, nicméně no. teda, jak si budeme povídat, jako je to celkem jako ostuda. Je to úsměvné, trošku ostudné, ale protože je zatím ženská, která v tom vidí všechno možný útok na Itálii a tak dále, tak se to takhle rozvádí. No, někdo by nad tím mávl rukou, řekl, no, tak se jim to povedlo. No a tady je z toho vlastně takovýhle skandál. Bylo by zajímavé, kdyby takové zavolali Pávkovi, protože Petr Pavel tak jako rád na té síti X má ty projevy v angličtině o té Ukrajině. Třeba se mu to povede, Martine. Nebo třeba Petrovi Fialovi, kdyby hodnotový mu třeba ovšem, zavolali. Nevím, nakolik by je rozuměl. A nebo třeba jo. také naší paní, že jo, Pekary, že jo, to by taky bylo, nebo Olince, že jo. To, ne, to měli by zavolat věc. Petru Fialovi, no. ten by si musel vzít nějaký rychlopřekladač, aby tomu rozuměl. Aby mohl vysílat signály, aby že jo? Ano, ano. No a... Tady se tohodle toho hlavně chytli samozřejmě z demokratické strany, že jo? A okamžitě začali hovořit prostě o vlastně vážném narušení vlastně situace jakoby, bezpečnosti. Jako bezpečnosti. Ano, no, ano. Jako, jo, jasně. Takže to prostě každá jakoby záminka je dobrá. No, tak přesně jako tenhle ten měsíc vlastně teda jako všichni zase třeba píšou jinde, že teda Meloni se stala jako prostě aktérkou jako dvou skandálů, jo, to znamená teda rozchod s tím svým přítelem, ano, že jo. Ano, to je ta další věc. A to, no, tak ale jako zase já za sebe říkám, že prostě mě vůbec nezajímá jako tyhle ty jakoby osobní záležitosti, kdo se s kým rozejde a tohle to ani prakticky jako nečtu, když to tak povím. Samozřejmě bylo toho každý den všude možně tak, takže nebylo možné se vyvarovat toho, že by člověk se nedozvěděl tu zprávu, jo, jako nebylo úniku před ní. Nebylo úniku, no, jako tak jako asi takhle, no, takže jako jo, fakt jako všichni jsme se hodně nasmáli, ale pak jsme si teda řekli, jako je, že jako tam trošičku jako soudruzi, jako to víš. No, nicméně v tom Rusku to tady psali, že jo, tak tam mají pořád, že jo, každý rok, kdy teda si vyberou, že jo, a imitujou vůbec všechny různý, třeba i zpěváky a politiky a tohle to je u nich jako dlouhodobá tradice, no tyhle ty komici zřejmě, jakoby, jak už jsme slyšeli, ty už si vystřelili teda z mnoha vysokopostavených osob, tak jako asi měli hodně velkou jakoby sledovanost a poslechovost, no povedlo se jim je zajímavý, jako je zajímavý, nachytat je... na špeku. Ano. No bohužel odnesl to teda ten její poradce, který převzal zodpovědnost. A no, to jsem chtěla no. právě říct, jako no, našli obětního beránka, že jo. Ano, ano. No ale... Asi tak. Tady je zajímavá jedna věc, že všichni říkají, jak je to Rusko nedemokratický a já si pamatuju, když mluvíme o těch pořadech v Rusku humoristických, tak dokonce svýho času ještě po roce 2000 Česká televize vysílala takové pásmo různých humorných skečů z Ruska, byl to asi hodinový pořad, jo, takže je zajímavý, že v říši zla, kde není demokracie, tak mají prostě humoristické pořady, jako třeba, že si dělají jako legraci a tady vlastně žádný humor není a dokonce tam mají i politickou satiru, což teda jaksi u nás není. No. No, protože my se dostáváme do takových struktur, jako byly v Dobrém vojáku Švejkovi, kdy se bralo všechno strašně vážně. Tak to nebudeme brát tak vážně, protože život se nesmí brát příliš vážně stejně,
stejně z něho živý nevyvázneme. Tak asi. Na konci. A Moniko, když teda už jsme byli, už jsme probrali docela důležité věci z toho, z těch našich témat, které tady mám, tak se samozřejmě logicky dostáváme na téma migrace. Počasí a migrace spolu velmi souvisí. Tím, že je špatné počasí, tak je třeba méně migrantů, kteří se dostávají do Itálie po moři. Nicméně ta suchá stopa, ty suché stezky, tak ty budou asi fungovat pořád na víc jak 100%. Tak jak to vypadá, Moniko? No tak mimo jiné právě v těchto dnech funguje jako zvýšená ostraha právě té suché stopy těch hranic, že jo, teda u Slovinska. A po moři, řekněme, že i přes toto šílené počasí se vlastně k nám dostalo prvního 505 osob a včera, kdy teda to opravdu hodně zuřilo, teda tak jich bylo 118, mluvím přes moře, jo. Takže jako furt nějakým způsobem se to děje a dohromady jsme na čísle 144 708. To znamená, že vlastně ten minulý měsíc, kdy už opravdu to počasí začalo blbnout, tak přijelo 10 278, oproti 19 168, který připluli v září. Jo. Takže tam se to prakticky de facto skoro o 9 tisíc liší to číslo. Nicméně, jak říkám, jako nějakým způsobem se furt teda dostávají a tady nám to vlastně ty grafy ukazují. Tohleto nejnovější je k dnešnímu ránu. Ano, takže mám před sebou správný graf. No a zítra je sobota, neděle, tak to ty čísla nebudou ukázány. Dovíme se teda ty situaci dneška, soboty a neděle, až teda v pondělí. Jo? Zatím jsme teda na těchto číslech. No samozřejmě, co se týče té suché stopy, tak tam se zachytilo spousta lidí, nejenom teda jakoby migrantů, jakoby takových těch nelegálních, který se sem snažili dostat, ale například i lidí, kteří třeba tady kradli ty elektrický kola, elektrický koloběžky, i pěkný kola a měli narvaný celý třeba furgon a vezli to jakoby právě přes tuhle tu hranici. Většinou to asi to mělo jakoby směřovat do Rumunska, jo. Takže i takové, tady je velký fenomén právě krádeží osobních bicyklů, třeba i těch normálních, jako to se tady ztrácí jak mouchy furt, jo. Takže i takové věci se tady řeší samozřejmě. Nicméně, co se týče, aby jsem se vrátila zpátky k tomu tématu nelegální migrace, tak je tady teďkon trošičku změna toho žebříčku těch národností. Nejvíc, jako tu tabulku furt vede Guinea. No, a teď bylo vlastně defekt, ano, to už se od začátku. Už je delší dobu, ano. Ano, od ledna, od prosince, od ledna je první fenomén vlastně Guinea a prakticky do středy to byla a druhá, tak stejně dlouho jako Guinea bylo pobřeží Slonoviny. Až dneska vidím rozdíl ze třetího místa na druhý, je Tunisko teďko, to bylo na třetím místě a dále prostě Egypt, jo, Egypt byl na čtvrtém místě, na čtvrtém místě zůstával a všechny ty ostatní státy taky. Takže teď máme nejvíc Guiny a začíná to Tunisko, že jo, to Tunisko opět teda
začalo valit znova ten exodus nějaký, jako tam, odtamtud furt utíkají, speciálně teda ti, kteří mají nějakou tu kriminální minulost, u nich je to dohledatelné. A takže to dostává trošku nahoru. No, hele, já se bojím hlavně teda toho, aby se sem jaký druh migrantů se sem bude valit, s tím, že jsem četla vlastně, že Egypt otevřel vlastně ten přechod z Palestíny. Ano. Takže, aby se to přes to Tunisko nevalilo jako všechno možné. Až do Itálie. No samozřejmě, no, protože... No protože oni ti řeknou, že můžou být kdokoliv, že jo? Protože oni ano. Přece jezdí bez těch dokladů. Oni řeknou, jo? Že jsou ze Sýrie a je to. No, asi no. Takhle. Prostě oni jezdí bez dokladů, takže jestliže tam bude, nebo počet nějakých, jo, takže jako teďkon tady se s tím lámou různě hlavou, mluví se o tom i v médiích, jak to vlastně bude dál, jak se to bude dotýkat, protože samozřejmě už se ozvaly tyhle ty různý sluníčkáři ze všech možných zemí, že by Evropa si jako měla ty lidi okamžitě brát, že jo, a tak dále. Ano. Takže jako se toho docela bojíme. No, tak je pravda, že okolní státy, jako Jordánsko, Egypt, tak dále, nechtějí tady ty vlastně palestinský uprchlíky. Obávají se, že by mohly být takzvaně infikovány Hamásem. Oni s ním mají dokonce i poměrně docela dost jako negativní zkušenosti, takže... No a egyptský prezident prohlásil, že pakliže žádá Evropská unie o to, aby brali tady ty uprchlíky, takže pošle obratem do Evropy. A k tomu klidně může dojít. To jako je opravdu docela velká hrozba pro Evropu. A známe, jaký je přístup v této věci Evropské unie. Tak ty obavy jsou tady zcela na místě. No, přístup je podívejme tak... se i třeba na Německo, které v letošním roce, tak jak probíhají ten přísun těch nových migrantů, tak tam mluví o čísle 400 tisíc tady těch vlastně nelegálních migrantů. 400 tisíc. Ne. Také Německo začalo kontrolovat na hranicích. Věnuje se převážně se věnuje takovým těm různým dodávkám a tak dále. Ano. Ale jede auto po autu, tvoří se tam kolony, takže to vůbec, jako Němci to vzali naprosto vážně. A u vás říkáš teda hranice se Slovenskem, se Slovinskem je teda na tom obdobně. Je potřeba hlídat to, řešit tu situaci ještě dřív, vlastně než se bude mluvit o nějaké deportaci a tak dále, což je teda na dlouhé lokty. Náš premiér Fiala odjel teď do Afriky, že chce navštívit 5 afrických zemích. No až ho tam uvidějí, tak se říkám pro boha, aby se ještě nezvýšila migrace i tady z těch afrických zemí. Blbej, v Evropě. To se bojíme úplně, na co on jim tam všechno slíbí. Že no jo? Právě proto. On není schopen zpětné vazby, abych vás chtěla upozornit všichni, abyste se toho všimli, že on si vytiskne nějaký projev, požádá umělou inteligenci, že jo, artificial intelligence, a ono mu to vyjede, mu text, ví na jak dlouhou dobu, zadá dobu a on si to párkrát přečte, pak to teda odříká, nebo přečte a odříká on tak, on má paměť, jako že si zapamatuje text, jo, což mu nikdo teda asi není nemůže pochopit. Ale vůbec už ta zpětná vazba, no. To, co vlastně to jako všechno znamená, to ne, on to přečte a nemá v sobě žádný ten pocit
protože to je naprosto bezcitný člověk. Ten nemá v sobě ani kousek empatie a toho si povšimněte. On se jenom diví, když mu někdo něco jako nějaký, on to nechápe, když mu někdo argumentuje. On vůbec není schopen brát argumenty. Tak tady ten člověk skutečně, že jo, ten se začne tam ulizovat s Uršulou Lejnovou a myslí si, že to je všechno. On není to absolutně akceschopný člověk. No ale já bych řekl, že mu prostě, že mu tak jako něco vypustí, vlastně ty migranty tak jako pozve, protože on to tak jako řekne, no, ano, že vlastně to je spíš, pozve, že to je taková popítka, no a naši sluníčkáři, kteří říkají, že přece my nemůžeme, jak vlastně měl rozhovor ten pan Rejchl s tím moderátorem České televize, že my nemůžeme mít přece tu mravní bídu, no tak my prostě si to sem tady dáme, no a když na to nebudeme mít peníze, tak se zase zadlužíme, ono to nějak dopadne a mezi tím budeme řešit genderový násilí a LGBT, no tak to asi ti noví Češi, kteří sem přijdou, tak budou mít radost těhle těch menšin, že jo? To bude zajímavý, jak je potom budou ochytřovat, aby brali tyhle ty sexuální menšiny. No já jsem zvědavej teda. No, uvidíme, jak to všechno dopadne, ale říkám, že teda Petr Fiala je schopen pozvat celou Afriku, aby vypadal hezky. No, jasně. Předchozí prezidenti si brali na takovéhle cesty sebou většinou ekonomický experty nebo podnikatele a snažili se navázat obchodní kontakty s těmi zeměmi. Ano. A de facto, aby to byl přínos pro republiku. Ale ano. Tenhle člověk, jo, to je holý neštěstí. Pro ně je důležitý, aby měl uhlazenou patku. No, a ulízanou, když už za ní dal tolik peněz. Asi tak. Jo. Já bych ještě řekl jednu věc, ona může nastat dokonce paradoxní situace, by mohla dokonce nastat, jo, že když tam přijdou ti podnikatelé, budou domlouvat ty kšefty, tak oni si je vemou stranou a řeknou, ale vyprdni se na nějakou, že budete tady prostě, vaše firma podnikat z České republiky. Přesuňte tu firmu k nám, tady do Afriky a dostanete prostě slevu na daních, nebudete muset platit emisní povolenky, no a bude to perfektní biznis, no takže takové, to může dopadnout. No? No představte si, že v Africe mají spoustu sluníčka a takové území, kde teda nic neroste, kde jsou nějaké, tam by přece mohly být solární panely. Afrika by mohla zásobovat s energií elektrickou i Evropu, protože tam jsou takové neskutečné možnosti. Ale otázka je, jestli to vůbec někdo chce. To je taky. Tak vážení posluchači, my jsme se dostali do poloviny pořadu, dáme si teďka 4 hodiny přestávku. Martin pro vás přichystal nějaké pěkné písničky. Martin, já jsem zvědavá, co tam máš? Tak máme tady Štefana Forgáče Jakoby, jo? To je jakoby žijeme dobře, jo? Ale vlastně je to o té iluzi. Takže to si dáme, protože jste chtěli také nějaké české písničky, tak máte tady české vlastenecké písničky od vlastence, který skutečně jako je vlastenec. Takže jich bude víc. A není to samozřejmě víc od něj. Já si myslím, že skutečně to je docela dobrý. Tak jo, tak za 4 hodinky se na vás těšíme, mějte se zatím. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Není to žvást, nedej se zmást, jen Jakoby jsme dál. Jen
dál. Kam pohlédneš, korupce a lež, jen jako by jsme dál. Jen jako by, jen jako by, jen jako by jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč, jen jako by jsme dál. Jen jako by, jen jako by, jen jako by jsme dál. Stále bez moci, stále otroci, jen jako by jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím. Jen vládu chtít, do svých rukou vzít, jednou budem dál. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem, otázky po věky věku stále stejné. Proč je svět tak, jak je, proč v něm zvůle panuje, řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč je láska zakletá? Proč je pravda prokletá a proč hrdě zlo prapor svůj třímá? Proč je nám lží kázáno, proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám. Já se ptám. Proč ti, kdo zemi spravují, proč s nepravostí obcují? A proč lidem brání v rozhodnutích? Proč diktuje šmejdů řád? Proč nás nutí práv se vzdát? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč jako už tolikrát
přebití máme bát? A proč světem někdo jak chce točí? Proč není život ve bezpečí? Proč mu tady nesvědčí? Řekněte mi, proč já se ptám? Já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám. Proč se lidství vzdaluje? Proč nás zloba spaluje? A proč zase člověk hlavu sklání? Proč jsou lidé nevolní? Proč okovy kolem zní? Řekněte mi, proč já se ptám? Já se ptám. Blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Je to dáma velmi plachá, že ji spatřil kde kdo tlachá. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Svoboda prý letí světem, se své volí si ji pletem. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Prý svobodní a demokraté, keci a lži jsou nám svaté. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Dobrá zpráva, ku podivu, pojďme hledat pravou děvu. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Vážení a milí posluchači, jsme tady v druhé části pořadu. Tak volám Moniku. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme. Výborně. Takže jdeme na další téma. To téma je COVID.
Já jsem byla teď několikrát nucená zajít do lékaře, do tady těch prostor, kde ordinují lékaři. A byla jsem docela překvapená, že jsem viděla takový ten náhubkový syndrom, že se začal vracet a dokonce teda i jedenkrát jsem byla překvapená, kolik důchodců bylo připraveno, jak si se nechat opíchat další pátou dávkou. Se tam pochvalovali si, že jich mají už pět a jak jim je dobře. Takže tady se to rozjíždí, i když ne samozřejmě v takové míře, jako to bylo v těch minulých letech, ale po té, co víme, že dochází nebo docházelo nebo bude docházet ještě k dalším projevům taky těch po očkování a těch různých případů, jako jsou problémy se srdcem a tak dále. A je to, všechno toto je, prosím, evidované. Víme, že tyhle případy komplikací nastaly, tak přesto mi to přijde, že lidé jako ovce, které se dívají na televizi a nemají vůbec nějak rozhled a nemají ani chuť se dozvědět něco o tom, jaké jsou negativní třeba následky, tak se nechávají takhle očkovat. Docela jsem byla z toho nemile překvapená. A zvláště pak, když jsem viděla i, to bylo v nemocnici ve Strašovicích, jak tam lidé stály fronty na očkování, tak proti covidu. Takže Moniko, jak to vypadá v Itálii? Itálie byla, víme, docela úporná právě v těch minulých letech a Italů se nechalo naočkovat kolem, nebo bylo nuceno se nechat naočkovat kolem 90% populace. Jak to vypadá teďka? Jaké jsou tam tlaky? Tak co se týče toho, jak ty jsi řekla, i já jsem si všimla, že postupně se nějakým způsobem zase začínají objevovat lidi s náhubkama. A všimla jsem si toho speciálně teď vlastně prvního, když tady probíhala u nás pouť venku, že jo, spousta lidí, tak docela jako tam byli jako pěst na oko, jak se říká. Opravdu to bylo docela jako zvláštní jich vidět zase takhle víc pohromadě. I když jako neříkám, že je to jako třeba minulý rok, jo, ale přesně jak ty říkáš, u těch důchodců si toho všímám, že se zvyšuje to procento těch lidí, kteří to nosí. Dokonce mám i zprávu z Finska, že tam taky začínají jakoby důchodci postupně nějak jako se objevovat jich víc a víc. Jo, a je to samozřejmě na základě teda mediální nějaké té manipulace, protože teď samozřejmě vychází spousta článků v novinách, jo, začíná se to psát. Jo, já třeba tady, když bych chtěla dát nějaký příklad, tak nevím, dneska třeba vyšel článek, jo, jako covid v Itálii a čísla a nejvíc prostě jako řádí varianta Aeris, jo. Takže víte co, jako když vidíte tyhle ty lidi, kteří jako mají už v hlavě vlastně ten strach jako takovej zafixovaný, že jo, po té hypnóze, Draghiho hypnóze, že jo. No tak jako to je právě voda na mlýn, takhle to pokračuje, takže najednou jsou tady zase nějaký čísla, i když pozor, je tady, já nevím, tenhle týden o minus 2%, jo, a teď vidíte prostě některý ty lidi, zrovna jsem si všimla u jedné známé, ta byla taková ta prostě, že kdo se nenaočkoval, tak ten nesmí jít ani na její facebookovou stránku, jo, několikrát vyzývala prostě, se všichni odmažou, aby ji náhodou přes ten
čat třeba nenakazili taky, že jo, a takovýhle prostě hlody, která samozřejmě bojovala jako za to, aby měla co nejdřív ty dávky, je věčně nemocná, nemá prostě imunitu, ona chytne, ona je prostě celý rok někde s nějakýma různýma chřipkama, horečkama a vším možným, že jo, a furt a stále za to můžeme my, kteří prostě tu včeličku nemáme. Všechno je furt naše vina. Teď momentálně má opět chřipku. Teď dala dokonce na Facebook certifikát o tom vlastně testu, ne, který udělala, a že je pozitivní, jo, a tak se tam prostě rozčiluje, jo, že to je, že kdyby všichni byli jakoby nějakým způsobem pokojní a poslechli, takže už to tady nemuselo být, ale že to přetrvává vlastně v nás, jo. V nás, kdo vlastně chřipku pomalu ani nevíme, co to je, nicméně jsou furt nemocný, jenomže bohužel tam už to není jenom teda o té snížené imunitě a teda nákaz různých prostě virusů, který lítají a vždycky lítali třeba, jo, to můžou být i sezónní a tak dále, ale je tam prostě už opravdu nějaká ta psychická patologie celkem jako rozrůstající se dost velkým teda jako tempem. No a teď tady máte tenhle ten článek, jo, a teď ty obrovský písmena, analýza z čísla nemocnic, jo, a už tohle, jo, a teď zase data jsou stále uklidňující, na jednu stranu vám řekne třeba ten generální ředitel prevence ministerstva zdravotnictví, jo, ale a že ministerstvo jako bude teda dále veřejnost vývoje jako respiračních onemocnění a samozřejmě covidu jakoby nějakým způsobem informovat, ale je důležité, aby byly chráněni ty nejzranitelnější, jo, takže to je prostě, jo, takový ty vsuvky, jo, aby to nevypadalo, ale prostě jsou tam, jo, takže tady prostě lidi teďko v tuhle chvíli, tyhle ty dva týdny, co jsem tady, co vidím, jako jak tady klušou poctivě prostě na ty injekce proti chřipce hlavně, že jo, no ale i teda na pátou dávku, jo, jako jsou lidi, kteří už mají opravdu těch pět dávek a už opravdu se cítí být jakoby nesmrtelnými, jo, a dokonce se i vysmívají, i ti někteří důchodci jako takový se vysmívají, jak ti pubertáci ostatní, prostě jako, no, jako docela neskutečný, jo. Kdybych to neslyšela na vlastní uši, jo, to není... Oni se budou vysmívat do té doby, dokud tady budou. A až se dostaví následky, no tak už je to zajímat nebude, jo, protože no, jak se už tady nebudou. A já tady mám takovou docela důležitou informaci o tom, že přední český výzkumník rekombinantních vakcín profesor Jaroslav Turánek ve svém nejnovějším rozhovoru varoval před tím, že plazmidy, které obsahují vakcíny, mohou kontaminovat naší DNA. A přirovnal očkování proti COVID-19 k eutanázii. Takže to je, já jsem se teda dočetla právě o těch nanotechnologiích, konkrétně právě před těmi, o těch plazmidech, že to je látka, která byla zatajená, která vůbec nebyla vlastně, když dávali ke schvalování, protože tam dělali podvody, jo, kdy chtěli uznat vlastně ty vakcíny, ale přitom tam vlastně měli několik šarží, takže jednu tam dávali. Pak víme, že nechtěli, aby byly zveřejňovány ty podklady. Nakonec soud v Americe firmě Pfizer přikázal, že zveřejňovat musí. A jsou to obrovské stohy teda materiálů, mluvila o tom taky u nás doktorka Peková. Takže takhle, to jsou takové věci, které se lidé dívající se pouze na televizi anebo které čtou nebo slyší mainstream, tak ty se rozhodně nedozvědí. A ty opravdu tupě věří tomu, jak je na nich pácháno dobro.
Ano, přesně tak. Ty informace je potřeba si vyhledávat. Jo, tak jak si každý umí vyhledat gosip, jak si každý umí vyhledávat o hercích a o zpěvákách, ano. Jaký kde měli nějaký prostě fópa a takovýhle věci, prostě drby. Jo, ty zná, to má každý malíčku, jo, ale aby si člověk vyhledal informace, které se týkají přímo zdraví, osobního zdraví, tak jako to opravdu asi na to nevím, nechápu to, jo, tohle to jsou prostě, když už je teda ten internet, tak je potřeba se umět taky nějakým způsobem s tím pracovat, a když se chce, tak se prostě vyhledá to, co je potřeba, že jo. Samozřejmě člověk musí umět taky. Tak, teď nám tady Monika vypadla, takže já zavolám Monice, protože nám to tady spadlo. Tak. Tak, slyšíme se? Nějak to vypadlo. Nějak to vypadlo, no. Ale já na to nešahala. Ne, to je v pořádku. Technik, můžeme pokračovat dál. Můžeme. Takže je potřeba, aby si lidé vyhledávali. Prostě vyhledávali to, co je určitě užitečný, a nezabývali se různým tím odpadem, který z internetu na nás všechny samozřejmě útočí, ale tak jako normálně se to dá nějakým způsobem zvládat, že jo. Ano. Tady v Itálii je hlavně teda stále ten problém toho těch nenadálých případů, že jo, různých, kdy teda mladí prostě náhlá úmrtí a je to stále aktuální, stále se to děje, furt, a myslím si, že není co řešit, protože dělají se různé oficiální statistiky a opravdu ty čísla jsou velmi rozdílná vůči předešlým létům, s tím, že samozřejmě jsou tady zase takový, který jako se začínají jakoby nějakým způsobem mlžit a tvrdí, že je to tím, že prostě, já nevím, se lidi nehejbou a protože nemají pohyb a takovýhle věci, ale jako vesměs jsou tady tyto problémy. Na druhou stranu jsou zase ti, kteří se chtějí nějakým způsobem vydělat peníze. Ano, je to tak. Na nějakým těch psychických, jakoby, jak bych to řekla, újmech studentů, jo? Že studenti nemůžou studovat, protože za všechno může covid. Jo? Takže to tady kolikrát se na to líní, studenti se na to vymlouvají se, hřeší. Teď tady máme samozřejmě z toho rapera Fedeze, který nejdřív podporoval vlastně ty zákony, co se týče transhomofobie, a teď konci našel další téma na to, aby se nějakým způsobem zviditelnil, a to, že za Draghiho bylo daný právě na tyhle ty psychické jakoby problémy mládeže 25 000 milionů snad, nebo miliard, 2 milionů. A teď jako za této vlády je tento rok je to skoro hnutý na 5 a na příští rok to mají být jenom 8, tak zase hledá petice a takový, protože samozřejmě teď už jako bylo zjištěné, že opravdu mnozí na tom hřeší a že prostě se jako v těch školách dokonce chovají naprosto neadekvátně a dokonce kolikrát i jakoby fyzicky i napadají ty profesory s tím, že jim říkají, že oni jsou prostě poškození prostě covidovým tím jakoby, jak bych to řekla,
tím časem, kdy oni byli vlastně jenom online a že to poškodilo. Jo, a všichni hned tam narvou nějaký diagnózy svoje, že za to může to, že nebyli to. Jo, takže jako je to takový hodně rozporuplný. Jsou tady lidi evidentně, kteří jsou postižený psychicky, ale ty si to v životě nepřipustějí. A pak jsou tady studenti, kteří na tom jakoby hřešejí. Ta mládež na tom řeší. Svoji neznalost svádějí na COVID. Dokonce tady byla jedna studentka teď v těchto dnech, kdy napadla prostě vyloženě fyzicky, jakože začala strkat do profesora, který prostě řekl, že teď bude zkouška, jakože se bude psát písemka, a ona prostě řekla, na něj křičela, jakože ne, že teď prostě ne, se žádná písemka dělat nemůže, a aby prostě jako odvolal to, že bude písemná práce, že jo, a takovýhle. No a nakonec teda do něj začala strkat a měla tam zřejmě nějakého toho snoubence, že jo, no, nějakého toho svého kluka, tak ten ještě s tím pomáhal, jo, tak jako šílen. Věci, které by si člověk v životě nedovolil, jako. No, tak jsme stále ve zdravotnictví. Já jsem mluvila o tom, že jsem byla nucená se dostavit teda do těch zařízení zdravotnických a měla jsem možnost teda i se setkat s jedním fenoménem, že většina personálu v současné době, tak jak říkám, to vidím, je velmi negativně naladěná. Jako ve zdravotnictví, pokud potkáte nějak jako příjemnou sestru, optimisticky naladěnou, tak to je naprostá výjimka, jinak je tam opravdu taková atmosféra, že je to takový obraz té společnosti tady u nás, to, že vlastně to jde všechno z kopce dolů, termíny, kdy se chcete objednat ke specialistovi, tak půl roku. Takže to už jsme se přiblížili k Itálii, Moniko. No, my to máme rok a půl až dva. No vidíš, tak tohle to vlastně to, tak budem vás dohánět, protože jako, ten trend tady je. Lékaři stávkují, jo, mají tam obrovské přesčasy, nevím, jestli je to v nemocnicích, asi na středisku ne, ale v nemocnicích zřejmě ano, jsou prostě problémy s léky, takže ta nechuť, prostě to negativní, co se tady děje, se odráží v tom zdravotnictví na 100% a velmi je to nepříjemné teda do těchto zařízeních prostě jít a něco požadovat a setkávat se s takovýmhle přístupem. Jsem ráda a buďte taky pakli, že teda nepotřebujete naše zdravotnictví. Dřív se mluvilo o tom, že české zdravotnictví je perfektní, pokud ho nepotřebujete. No tak teď už není ani perfektní, když ho nepotřebujete, protože to je opravdu katastrofa, kam jsme se posunuli. Takže žádné prostě takové ty, jak se tady psalo na diskuzi, že vlastně si tam všichni chodí k doktorovi popovídat, tak je tam příjemně. No oni si, Martine, možná, že jedna výjimka tady je a to byly právě ti důchodci, kteří se těšili na to, že dostanou včeličku. Ano, ty byly jako dobře naladěný, už tam rychle, aby vystrčili tu půlku a dostali teda tu protikovidovou. Sám jsem měl takový hovor s jednou paní, která je už velice stará a říkala, že už je po páté vakcíně a že jí nic není a tudíž je to důkazem toho, že vlastně všechny ty problémy vlastně jsou víceméně smyšlené a podobně. Když ona neměla problém, tak přece nemůže mít problém nikdo jiný. Že? Tak je to hezké takhle mluvit v 95 letech. Ano, je to tak, ano. Jo? Tak jasně, jenom tak na okraj. Jo, tady těm lidem vlastně o nic nejde. A do konce svých dnů budou tvrdit, jak je to perfektní. No já si myslím, že měli vůbec v životě docela štěstí, že dostali šanci dožít se teda takhle dlouhého života, i když na druhé straně, jako že by to byla nějaká radost žít, jo, to je vlastně už jenom takový vegetativní stav, kdy teda se jí
a spí a jako nic moc to teda. A zase jsou lidi, kteří třeba taky, že jo, jako vnímají tu realitu, jo, zrovna třeba ta paní říkala, jak ta vláda to dělá dobře, no já nevím teda, no, no, no. Jako, ale ono to bylo vždycky takový její postoj, že jo, protože ona už si dřív říkala, že vlastně tak jako. Ano, ona říkala vlastně, jak ta Amerika, jako, jak je vyspěla a že my jsme 200 let za opicema, tak řekla bych, že už nás Amerika dohání. A možná, ne, a nebo v obráceně, že už my budeme na tom tak dobře, jako v Americe, když se podíváme na ulice v Los Angeles, Hollywoodu, nebo i v jiných městech a vidíme tam ty trosky lidský, který se tam klátí, jo, který jsou sfetovaný, tam, který si píchají na, přímo na ulici, si tam vaří něco, píchají si tam drogy, tak to je teda úroveň společnosti. No, to je šílený, opravdu. To je pozlátko Hollywoodu, to jako... Ano, a pak projíždíš ulicí a to, ono se to tam rozšiřuje. Tam je docela zajímavé právě, že v Kalifornii vládnou demokraté. A ten starosta tam dostává obrovské prostředky státní právě na řešení tady toho problému těch bezdomovců, kteří žijí ve stanech a v různých chajdách tam někde na, přímo na chodnících hlavních silnic. A tyto peníze samozřejmě tam, kde jsou dotace, tak tam je korupce, tak asi je to lákavé, jsou rádi, že dostávají tyhle obrovské prachy, ale že by to řešilo to, co se tam děje, ten stav, tak myslím, že se ještě zhoršuje, tam dochází k zhoršení toho a hlavně se tam stahují lidé vlastně z celých Spojených států, protože v Kalifornii není taková zima a oni zřejmě dostávají nějaké dávky, no tak že proč by měli někde krást, nebo to, když jo, tady vlastně dostanou na ten FED peníze. No. To vůbec neřeší situaci. A to je opravdu, to je takový jako nepochopitelný zdravý rozum, zůstává tady u toho stát. No ale děje se to. Řekla si důležitou věc, promiň Martine, řekla si důležitou věc, protože demokraté, ano. Milán, město Milán, vlastně oficiálně nejnebezpečnější město v Itálii, tam taky dlouho vládnou demokraté a tam je ta největší dekadence, to sluníčkářství a tak dále, že jo? Takže tam je to opravdu přepadávání od nelegálních migrantů přes prodej drog a tak dále, de facto nejhorší úplně ze všeho, dokonce ze všech migrantů, který sem přijeli do Itálie ještě minulý měsíc nebo před minulý měsíc, jich tam bylo vlastně 12% všech jako těch, který teda přišli, tak to bylo by jenom v Lombardii, teď už je to 13%, jsem zjistila, tenhle měsíc už to zase stouplo na 13%, jo. Takže to je fenomén právě těchto demokratických vlád, jako samozřejmě mluvíme o regionálních vládách nebo o městských administrativních vlastně celcích, ano. Takže tohleto, jak vidíš, je takovej spojující prvek. Dekadence. Ano. Moniko, to je opravdu správný příměr, ale bohužel bych řekla, že my jsme se vlastně začlenili tím, co tady dělá naše vláda, naši představitelé, náš prezident, tak vlastně to je úplně stejná vlna, jako je v Americe demokratická strana, v Itálii PD a tady u nás pětikolka. To je stejná pakáž. Naprosto. To je úplně stejný způsob, jo, vládnutí, kdy se kašle na lidi. Je to o tom, že ty elity
v uvozovkách elity, protože to žádné elity nejsou, ale oni si teda tak připadají, jsou lepší lidi, oni opovrhují normálně svými občany. De facto občanská společnost jako taková se ztrácí, tu můžeš hledat lupou, nenajdeš, protože tady přecházíme do totalitního systému, respektive fašistického. Jo, ten fašismus se tady rozmáhá a díky tomu, že Itálie aspoň trošku se tam ty hradby pohnuly, tak ano. U nás naopak se jako tak u nás se staví, že jo? To je přesně to, co bylo v Itálii, tak my jsme dopadli tak, že tady je to jedna banda, včetně teda našeho prezidenta, který teda můj taky není, ale je to úplně ve stejném stylu. To, co se děje v té Americe, to, co se děje v Milánu a tak dále, to vlastně oni tady klidně zavedou taky. Ty tendence k tomu jsou. Jo, hlídání hranic, no tragédie, nějak jako dočasně, ještě to bylo teď prodloužený. Jo. Oni jednají podle notiček, jsou za to poplácáni, nevím, jestli po ramenou nebo někde jinde, jo, za to, že vlastně plní to, jak mají nastavený ten směr toho jejich vládnutí, nemají žádnou zodpovědnost, natož hmotnou zodpovědnost, oni nemají žádnou morálku, oni si prostě hrajou sami pro sebe, co nejvíc urvat, co nejvíc vysát tady z té země a tím to po nich je potopa. To já už tady říkám po několikáté, je to tak hodně nepříjemné to zjištění, ale je to o tom, že si to lidé zvolili a je přesně na nich, jakou budoucnost si zvolí dál, tak další 4 roky, už se to zlomilo, že? Tak 2 roky to s nima teda musíme asi vydržet, ale pak nás čekají v roce 2005 nás čekají volby do parlamentu a já nevidím, že by tady byla teda nějaká taková jako snaha se zjednotit. Vidím jenom, že vznikají nějaké další nové politické subjekty, že se to tady drobí jak drobenka. Jo? No oni taky spousta lidí říká, že vlastně sice je to špatný, ale že oni, ti lidé čekají na nějakou lepší stranu. Protože vlastně nemají důvěru a že vlastně to, co teďka tam je v parlamentu, že i SPD, že vlastně to je neoslovuje. Takže radši budou riskovat, že se to zase rozdrobí a budou ještě si užít další 4 roky pěti koalice, že jo? Protože každý si řekne, no tak co, tak si vemu nějakou tu práci nebo navíc, nebo se teda uskromním, teď vlastně nic nepotřebuju, budu nadávat, ale stačí mi vlastně ten telegram a budu vlastně spokojený. Takže já, když narážím, jak jsem říkala, ve zdravotnictví všude, tak vždycky si uvědomuju, že to je následek toho, co si lidé zvolili, ať je to Petr nebo Pavel. Když se podíváme právě ještě do toho zdravotnictví, tak ministr Válek, někdo mu říká Tančík, já mu říkám Terčík, asi všichni víte proč, tak to je člověk, který vůbec necítí žádnou zodpovědnost. Já nevím, jestli si v té svojí kanceláři tam hraje s nějakýma těma atrapama. No, má takový ty tanky tam hraje, Jo, nebo co, ale i tady třeba Ema nedoporučovala očkování dětí proti covidu a on klidně o 2 měsíců to doporučuje. Jo, oni klidně napíchají těhotný. Jim je to úplně jedno, já tak nevím. Jako tady z lidí se vypařila humanita. Když jsou to prosím tě jenom nějaký, že jo, ty voliči, ten plebs, tak jim je to jedno, když někdo umře, no tak co, a mě tak jako je to statistika pro ně, no, bohužel. Tak jako je to docela zoufalé, no. Tak pak se nemůžeme divit, že když přijdeme někam do ordinace, že se na vás tváří jako bubáci
a že jste rádi, že odtamtud vypadnete. Tak asi bych to zakončil tímto způsobem. A já bych jenom teda, jestli můžu, dala takovou jakoby ještě další informaci, jak jsi se zmiňovala teďko, že jo, zase co se týče vlád a tak dále, těch ochrany hranic a tak dále, tak bych jenom chtěla dát takovou informaci, že například dneska brzo ráno v Itálii, jelikož probíhá stále akce státní policie, teda protiteroristická akce, protože tady opravdu je velký alert v té Itálii, s tím, jak my tady máme hodně těch muslimů, že jo, takže jsou tady takový jakoby strach, že by mohli jakoby takový ty samozvaní jakoby nějakým způsobem něco někde podniknout. No tak dneska byl zatržen okresním ředitelstvím boje proti mafii a terorismu Bangladéšan. Občan z Bangladéše byl zdržen na základě obvinění z účasti ve spolčení s cílem terorismu a podněcování ke spáchání trestného činu s cílem terorismu. On je tady a čeká totiž na italské příslušní, jak se tomu říká, na občanství. Jo, jasně. Je tady jako Bangladéšané hodně sem jakoby lítají, že máme jich tady hodně. A on tady prostě jakoby migrant, čeká prostě, až dostane že jo, ten azyl a všechno tohleto, až bude mít vybavený ty doklady a tohle tamhle. No a pak už se nechal slyšet, že jakoby chtěl teda jet jako do Pákistánu, protože on jako je, že jo, ten bojovník, že on všem prostě jakoby ukáže, a tak dále a že jako je to prostě jakoby v něm, že on musí jakoby bojovat dělat džihad. On je prostě ten boží bojovník, on miluje Al-Kaidu, viď, jako a takový. A to už psal i na Facebooku, že jo, všude možně. No a jako už prostě doufá, že dostane prostě jako ty doklady, jakmile on dostane prostě to povolení tady k pobytu, že jo, tak prostě pojede do Pákistánu bojovat, no, takže ten byl teda jakoby zadržený. Jako italský občan. Ale, no, ještě není, ještě to nemá. By tam jel, že jo, jasně. No, on by tam jel jakože s povolením, že jo, z Itálie, že jo. Mm-hmm. No, odtamtud by něco udělal, pak by se v klidu vrátil, jakože po mně potopa, viď, asi a takovýhle. No a no, takových lidí týče, tam asi a vůbec v Evropě víc, je mnohem určitě, víc, jo, který no, čekají, ano, čekají ano. Možná... na svůj třeba, moment. No, přesně na svůj moment, ano. Jako ono je to organizované všechno, takže uvidíme, jak se bude vyvíjet situace a teď to, co se děje v Izraeli, že jo, mezi Izraelí a Palestinou, nebo Izraelem a Palestinou, no. Tak to vůbec nevypadá dobře, protože když si vezmeme, kolik de facto je muslimů v Evropě, podívejme se do Francie, do Německa, jo, a v dalších zemích, severských zemích, tak vás asi napadne, že v případě ještě většího vyostření konfliktu na Blízkém východě by také mohlo dojít k radikalizaci právě těchto souvěrců, kteří jsou v Evropě, a to by mohlo vyvrcholit potom skutečně i bojem, jo, těchto skupin, těchto lidí, kteří jsou bratři v tom svém náboženství. A co se týká zbraní, podívejme se, kolik zbraní se ztratilo v konfliktu na Ukrajině, s tím už se nikdo
netají, že zbraně, které byly dodávány do Ukrajin, na Ukrajinu, tak jsou dále přeprodávány dalším skupinám, neboť je to obrovský biznis, jsou to velký peníze, tak a je to neuhlídatelné. Já vím, že jsme se tady bavili přes Darknet, že se prodává spousta právě tady těch zbraní nebo pomůcek, co to byly vesty neprůstřelné a podobně. A na druhé straně pak se dozvíte, že když jdou na Ukrajině bojovat ty branci, tak oni si musí sami kupovat tady ty vesty, protože armáda je pro ně nemá, a dokonce i jako na půjčku, jo, můžou se zadlužit tím, že si koupí neprůstřelnou vestu, která je bude chránit, ale otázka je, jestli pak to stačí zaplatit. Takže i takhle se to vyhrocuje vlastně teda na tom Blízkém východě. Víme, že tady proudí spousta peněz z různých států, nebo jsou státy, jako je Evropská unie, která dotuje samozřejmě Izrael, ale dotuje i Palestinu. A kam vlastně, kde skončí ty peníze, tak to asi těžko se dá dohledat, zvláště v takovýchhle válečných zónách. Není to žádná radost, a jak já čtu, tak ten konflikt, mluví se o tom, že bude dlouhodobý, že to není na krátkou. Spousta lidí bude muset utéct před tím, aby nebyli zabiti, a tím myslím jak na palestinské straně, tak i teda na izraelské. Osobně jsem mluvila se svojí spolužačkou, která má syna v Izraeli, který tam vystudoval dějiny umění a zůstal tam. Má dva malé chlapečky a můžu vám říct, že ta moje spolužačka, že se každý den za ně modlí, aby náhodou se jim nic nestalo. Ptala jsem se, proč nepřijali teda sem, že je to Čech, jo, ale on říká, že je manželka, že je tam vlastně psycholožka a že tyhle služby jsou tam teď velice zapotřebí, protože ti lidé, jak na jedné, tak na druhé straně, velmi trpí. Takže se dá říct, že tam je neskutečné utrpení na jedné i druhé straně právě těch plně obyčejných lidí, kterých mě je hrozně moc líto. A ty síly, které stojí za tím konfliktem, tak jim o životy občanů nejde. Oni se zaštiťují tím, že by se měli propustit na jedné straně, na druhé straně, a že když se kácí les, takže padají třísky, takže se musí počítat s těmito nebojovými ztrátami na jedné i na druhé straně. Ale já tam vidím, že jsou tam mocenské zájmy. Izrael vždycky vyšel z každé války, která tam byla, tím, že měl územní profit. A podle mě i tentokrát jde o území, nejde o lidi. Je mi jich skutečně velmi líto a bojím se toho, aby tento konflikt nepřerostl do obřích rozměrů, aby se z něj nestala třetí světová válka. Bohužel nakročeno k tomu je. My jsme na straně obyčejných lidí a nebudeme vyvěšovat vlajky ani za Izrael, ani za Palestinu. Takže asi takhle. Já jsem říkala, že nejsem rozhodčí tady na tom hřišti. To není fotbal. Toto. Já jsem v první řadě člověk. Člověk, který cítí s každou mámou, která přijde o své dítě. A to je pro mě to nejdůležitější, nebudu někde ostentativně servilně, módně lézt někam a předvádět se, že jsem proizraelský nebo že jsem propalestinský. To v žádném, vidíme na jedné i na druhé straně, že se to zneužívá, a docela mě tady překvapilo i to, že jedna z mluvčích, které byly na Václavském náměstí při mítinku podporujícím
Palestinu, měla na sobě mikinu, kde měla napsáno Olympiáda 1972, což byla olympiáda v Mnichově, kde došlo k teroristické akci a zemřelo při ní 11 izraelských sportovců. Tak to jako s tímhle s tím nemůžu v žádném případě nemůžu souhlasit. No. A na té druhé straně, když se podíváme, tak spousta židovských rabínů nesouhlasí s tím, jakým způsobem zareagoval Izrael na tu akci z toho 7. teroristickou akci, kterou teda nesouhlasíme, ale jsou proti tomu, aby ta válka se takhle vedla, jsou proto, aby Palestina byla svobodná, protože to jako to, co bylo na té vlastně palestinské straně, tak to je takový, to byl takový jako moderní koncentrák. To si nebudeme nalhávat a ty reakce jsou potom vyhrocené na takovýhle způsob zacházení se svým sousedem de facto. A k těm rabínům, kteří stojí právě za Palestinou, židovským rabínům, kteří vycházejí z Tory, vlastně to je třetí usmíření s Hospodinem, je jasně řečeno, že Židé by neměli zakládat žádný stát, protože vždycky povede k pohromě. A proto jsou proti tomu, aby vůbec ten Izrael vlastně byli proti tomu, aby vznikl. Je to takový boj mezi sionisty a semity. A je to o tom, kdo čemu věří, které té své Bibli, jak je to buď to Tora, anebo je to ještě, jsou to další teda ty písemnosti, z kterých vycházejí, ale je to o boji sionistů a semitů. A takže já viděla jsem dokonce právě z Ameriky, že tam byli tito židé a rabíni, kteří podporují Palestinu. A je to takové složité téma, které vlastně by lidé možná o tom si měli něco přečíst, o tom, jak Izrael vznikl, za jakých podmínek, a přečíst si i právě, proč semité nesouhlasí s tím, aby vůbec Izrael existoval. Na druhou stranu, samozřejmě i ta druhá strana, Palestina, tam taky vlastně jsou tam ty zvěrstva, samozřejmě, ano. Že zase je to vyprovokováno, nicméně i z druhé strany prostě není dobrý řešit tyhle ty věci silou, takže já si myslím, že tady by se tam mělo řešit mírově. Ten boj už se tam, ten tam probíhá 5000 let. Jasně. Takže je to dlouhodobá záležitost, a ale my žijeme v současné době, žijeme v této realitě, a tak se k tomu musíme teda postavit realisticky nějakým způsobem a doufat, že to nepřeroste do ten konflikt, do takových rozměrů, aby se to začalo týkat i tady konkrétně nás. Já si myslím, že ti lidé by tam měli zůstat, měli by tam žít, protože samozřejmě i s těmi Palestinci jsou problémy, že v okolních zemích, takže to také není jednoduché, a já si myslím, že tohle by si ti lidé, kteří vlastně se zastávají Palestiny, by si tohle to taky měli uvědomit, že ani oni vlastně nejsou také bez viny. Takže tím myslím Palestince. Takže já myslím, že je k tomu asi řečeno všechno. No jasně, jako na tomhle hřišti se dopouštějí fatální chyb jedni i druzí, a říkám, my to teda soudit nebudeme. Je mi toho líto, že k tomu došlo. Těch konfliktů je nějak příliš mnoho a za všemi tam vidím Spojené státy, které se i aktivně zúčastní právě těch různých letů nad Gazou, nebo se účastní dodávání zbraní na Ukrajinu. Nevím, ale svět by si, a normálně lidé by si zasloužili, mají právo na to žít v míru, žít v pokoji, radovat se ze života, ale je tady
tolik sil, tolik prostě zájmů, hlavně finančních a nebo územních, že nedají tomu pokoj. Jsou to buď to sionisté nebo anglosasové, vždycky zatím je prostě nějaká skupina lidí a hlavně bohatých lidí, bankéřů a tak dále. Pak je tady potřeba taky vědět, že spousta lidí ani se v tom neorientuje, nebo vědí, že je něco špatně, ale tak proplouvají, jednou jim to vadí, po druhé vlastně ne a tak dále a tak dále. Takže když jim člověk něco vysvětluje, tak jednou to chápou a příště řeknou, no ale já to nebudu řešit, protože tohleto, no tak potom je problém něco měnit. No ono je to o takovém povrchním přístupu, že jo. Jako a navíc nás se to netýká, takže co bychom to řešili, ale ono se nás to týká zrovna tak, jako se nás to týkalo v 38. roce minulého století nebo v 39. Tak, budeme muset končit, protože máme automat. Dobře, takže předáváme naše vysílání. Moniko, děkuju. Martine, tobě taky. Vážení posluchači, loučíme se s vámi, předáváme vysílání do studia Berlín. Tak, Zdeňkovi Chytrovi, mějte se moc pěkně. Naslyšenou. Naslyšenou.